Dneska si zahrajeme hru, která se jmenuje Little to the Left, kde budeme dělat svět normálnějším místem. Je to konečně hra, která odporuje veškerému durdění, agresi a naštvání. Máme tady třeba tenhle obraz, který je trochu nalevo, a my ho musíme srovnat. Teď je to správně. Teď je všechno krásný. To je celá ta hra. To je celá ta hra, budeme dávat všechno dokupy. Všechno musí mít svůj smysl. Já tady uklízíme. To je hodně relaxační hra, která nás rozhodně nechce naštvat. Zajímalo, jestli tady bude nějaký šílený twist, kdy se ta hra prostě jako zvrtne a začne nám dělat prostě absolutní stres v životě. Bude to mít hororový twist? No to je prostě jenom všechno, co má být v klidu. Já mi tady jako rovnáme pastelky, aby byly... Jo, podle barev? Ne? Jo, my... No jasně, že rovnáme podle barev. Jo, tak to je ono. To je ono. Tohle je něco, co by mohlo být i na subredditu mildly interesting. No spíš oddly satisfying. Tohle je přesně něco, co by tam bylo. Jasně, spojíme. Všechno dává smysl. Všechno dává smysl a my můžeme být v klidu. To je ono. To je ono. Ne vždycky musíme hrát hry, u kterých křičíme. Jako třeba GTA. Nebo hororovky. Jasně. No, tak tohle bylo... To něco křupe. Nebo... Cokoliv jinýho, u čeho jsem rage quitnul. Tak jo, hoši. Tak jo, jdu si pro to. Ty kokos, já nevím, kde jsem... DO PRDELE! Několik špatně srovnaných obrazů... Ano... To je ono! Všechno je krásný. Všechno funguje. Všechno sedí tak, jak má. Dobrý, takže... Jak srovnáme tohle? Jo, jakože podle velikosti ty papíry. No jasně, podle velikosti, takže bílej, tenhle, zelený, krásný. Tohle je fantazie, tohle je přesně to, co jsem potřeboval ve svém herním životě. Přesně tohle jsem prostě potřeboval zažít ve svém herním životě. Tady rovnáme knížky podle velikosti, no jasně. No jo. Aha. Tady to ještě špatně. Krásný. Naprosto krásný. Všechno má teď smysl. Svět je v rovnováze. My tady máme nějaký jako výběr levelu, že si můžeme vybrat. Moment, teď to nechám. Jo, takhle, já to budu rovnat z vrchu dolů. Asi. Nebo? Jo, OK, mohl jsem to asi srovnat míň chaoticky, ale srovnal jsem to nějakým způsobem. Tohle prostě si někdo udělal, jako někdo, kdo má rád ilustrace, tak si udělal jako hezkou hru prostě pro sebe. To je fajn. Já tady. Mám tady dolepit ty známky. Já to nechápu. Nerozumím tomu. Nějak asi, aby to dávalo smysl. Jasně. Ne. Aha. Tady už jako přichází ta konfrontace jako... od něčeho jinýho. Moment, co tady dělám špatně? Aha, tohle je asi špatně, moment. Ne. Tohle je špatně. Co tohle? Taky špatně.
Vem ty správný cinkaj, ale tady ty necinkaj. A cinkla? Ne? Správně. No a kam jde tahle poslední? A? A? Dobrý, všechno v pořádku. Všechno je tak, jak má. Nice. Dobrý. Takže. Tady asi skládáme nějaký obrazec. Ale ještě nevidím úplně jaký. Nice! Dobrý! Co je sakra tohle, co tady mám udělat? A? Teď jsem zmatený. Tohle je nějaký text, který mu nerozumím. To právě jako jedna... Jako já bych to přidělal... Takhle. Aby to dávalo jako smysl. Ale... Možná taky nemám předělat? Aha! Aha! Takže barevně srovnáváme ty jednotlivé kuličky. Chápu! Rozumím. Tady jsou dvě. To je něco jako IQ test. Chápu. Rozum. Jednoduchý. Primitivní. Sem a sem. Máme to. Máme to. Svět je v rovnováze. Takže to je jako puzzle hra. Prostě jako postupem času jsou ty levely složitější a složitější. Co to bylo za slovo? Proč se na ní už nemůžeme podívat? Je. Tady v tom zase musíme najít nějaký jako pattern, který bude dávat smysl, jo? Super. Takže jedna s oranžovou tečkou, tři je hvězda. 12 je hvězda. Dobře, najít pattern. Jako vlnka je dolů a dvě doleva. Hvězda je dolů a dvě doleva. Tohle je dolů a dvě doleva. OK, a teď otázka je, jak to pokračuje dál. Jestli teď znamená, že tohle bude dolů a dvě doleva. Pokud bychom šli tady tím patternem, tak by hvězda byla tady. No, ale to není. A nebo tohle by bylo tady. A to je! Takže to je správně. Dolů a dvě doprava, dolů a dvě doprava. Tohle dolů a dvě doprava, ale není. Jo, je. Takže na to jdu správně. Což znamená, že tohle je taky dolů a dvě doprava. Ale bude to s jinou barevnou tečkou. Tady byla oranžová, tady byla modrá. Zkusíme zopakovat oranžovou. Je to správně. Což znamená, že tohle bude zase tady. Tady bude modrá, musíme následovat patterny, to není zase tak těžký, to není zase tak těžký. Což znamená, že tohle je tady, jo? Správně. Ale, jak budeme znát pattern tohodle? Když by to šlo sem a sem, tak by to muselo být na 15? Je to na 15, takže na to jdu správně a tím pádem to bude pak tady. Jo. Tohle by mělo být teda na 14, správně. A pak by to mělo být znovu na 23. Na 23. Já doufám, že v tom vidíte ten smysl, co v tom vidím já, jo? Ale, počkej. Dolu a dvě doleva. Takže dolu a dvě... To nevychází. Takže by to muselo být tady? Jo, tady. Tady a tím pádem hvězda. Tady na šikmo, takže by byla tady. Jo. Je to správně. OK. To bylo jednodušší, než jsem čekal.
jednodušší, než jsem čekal. Stačilo v tom najít ten správný pattern. A, no, jasně, moment. My to bez tak budeme dělat, takže aby to šlo postupně dolů a pak zase postupně nahoru. To je jasný. Takže postupně dolů. Tohle se stejně, že to bude sem. Tohle to bude sem. Tohle to bude sem. Tohle tady. Takhle. Nejnižší je tady. Jsem moc vysoký. Stejně vysoký jako na druhé straně, že to musí jít sem. Ale půjde sem. A jsme uprostřed. Jsme uprostřed. Nádherný. Takže to je vlastně puzzle satisfakční hra. Teď tady v tom máme najít jo, rovnováhu, ale jakoby v jiný perspektivě. Chápu, takže tady to je trošku křivě, ale jinak. Tady hladina moře, hladina země, prostě tak co jde po laně nahoru a trochu naše kvot. Tohle to není úplně, ten klidový režim, který bych si představoval. Chce probovat tohle. Tohle vypadá jako poměrně komplikovaný pucle už, ale asi nějak dáme. A tohle se vypadá, že to navazuje. Ne. A tohle, taky úplně navazuje. To vypadá jako nějaký krajní model. Tak, no krajní model, krajní kus. Tohle má být tady, takže to je správně. To znamená, že teď se můžeme napojovat na to. Ne, bude nahoře někde. Tohle sem nesedí, to mohlo být tady, ale... Co jde na tady to? Tohle. Tohle jde sem. Tím pádem se musí být něco navazující, jako třeba... Ne. Tohle. Jasně. A teď něco navazujícího ze spodu. S vrškem. Ne. Tohle je ono. Tohle vypadá, že je podle mě o jednu vedle. Že když bych to dal sem a sem, tak tady, že to něčím naváže. Třeba takhle. Ale tohle se nesedí. Musí být jedno napojení. Takže to je tohle. Teď tady bude tohle. Jasně. Tohle. Moment. Tady nám chybí něco. Nebo něco špatně. Já, oni to ne... Jako nemá být celý doplněný, nám tam chybějí prostě, dobře. Tím pádem je to v pořádku. Začala mě lehce vytáčet ta uklidňující hudba. Lehoučce. To byla hrozně hezká hra na tablet. On se přesně, co bych si stáhnul na iPad a strál bych na tom hodinu v letadle. Jo, takže podle ořezání. Dělám, že podle ořezání? Hádám, že jo. No to nedělám podle ořezání. Další a kratší gumu. Ano to dělám podle gumy. Já to dělám podle gumy. Jo. Dělám to podle gumy. Ne podle ořezání, ale podle toho, jak moc mají ostrouhanou gumu. Krásný. Jako ta letenka tam cinkla. Takže to tam má být. Dobře, tohle se taky cinklo. Takže mi to bude muset naskládat tak, aby to hezky vyšlo do toho obrazu možná? Takže tohle se bude dole nebo nahoře? Jasně. OK. Skládáme to tak, aby se to tam vešlo. A už to chápu, už tomu rozumím. Ne. Počkej, to nám ta kočka prostě jako pokazila. Ne, my můžeme jít dál, dobře, můžeme jít dál. OK, to byl easter egg. Tady uvažu, podle čeho se budeme rovnat. Se jako podle barev.
že jako budem od nejtmavší. No, od nejsvětlejší naopak. Asi není podle... Asi není podle tloušťky, sakra. Co ty proužky? Nemůže to být podle toho, že jako... Podle toho, jak je vysoko ten proužek, že... Tady je úplně nahoře. Tady je trošku dole. Schválně. To bylo vtipný, kdyby to bylo podle těch pruhů. No jasně, to bude podle těch pruhů, které jsou na těch knížkách. Tohle je zase trošku dolů. Tady je zase trošku dolů. Tohle je moc dole, ještě něco budeme mezi tím. Tady jde trošku. Tohle se napojuje. Tohle jde sem. Která má ještě pruh nahoře. Ne, to nevychází, to není žádná taková, která má pruh dostatečně vysoko. Ale možná? Ne, my tady nemáme napojující knihu na to, aby moje pruhová teorie fungovala, protože sledujte. Tak. Ale možná nemusí být propojený. Jo, jsou. Tady. Moje pruhová teorie je možná pravdivá. Tohle se bude vtipný, jestli to tak fakt je. Je to tak! Ježišmarja, to je fakt podle toho pruhu! Jsem dobrý. Ano, možná řvete za obrazovkou, že jste to viděli už dávno. Okej. Okay. Tady jsou nějaký symboly na těch tuškách dole. Předpokládám, že v tom bude nějaký pattern, co máme hledat. Tady jsou odřezky. Asi jsem zmatený. Tady si asi dám hint. Protože... To je jenom podle vejšky. Tady to je jenom podle vejšky. Nic jinýho. Takže to bylo takhle primitivní a já jsem v tom hledal nějakou super komplikaci. A to bylo jenom podle vejšky. Takže vůbec ty znaky tam byly... Jenom na zmatení a mě to stačilo naskládat takhle. Žádný jiný pattern v tom nebyl. Dokud tam to kočka zase nerozcápala. Tak jo, tohle bylo z dnešní hry všechno. Dali jsme si něco lehce uklidňujícího, byla to taková decentní puzzle hra. Dejte vědět, co si o tom myslíte, jestli chcete další díl a uvidíme se zase příště u něčeho dalšího. Čau!